Dobré ránko, světe. Tak, já jsem vyjela na dovolenou, akorát, že jsem teda vyjela v autě, mám soubytovaná v kempu, ještě s jedním kámošem, akorát, že každý máme svý vlastní auto, kde spíme. Takže já vás teďka tady vítám v mojí provizorní ložnici, tam mám oblíkárnu, tady mám ložnici. No a teďka si jdu namíchat svůj ranní koktejl, což vlastně já už asi je rok a půl. No, víc jak rok a půl piju Herbalife. Jakoby koktejl, protein a tak. Dělá mi to dobře, takže já díky tomu můžu hodně malovat, takže super. Jinak, jaká byla noc? No, byla kosa. Sice mám tady jako deky, mám tady, já vám to pak všechno ukážu, nebo já vám to takhle ukážu. Ale mám tady všechno možný a fakt byla zima, trošku mě bolí v krku, no, takže uvidíme, máme tady být ještě jednu noc. Nevím, jestli náhodou nezabalíme dřív, ale původní plán byl, že si to naopak prodloužíme o jednu noc, no. Necháme se překvapit. Tak, já vám jdu ukázat snídaní svoju. No, takže takhle si to tady míchám, takhle si to držím. Tady mám vlastně, to je to vážené jídlo, tam mám protein, tady mám bílinku na vypití. A vlastně takhle mám spacák, krásnou takovou peřinku, nebo ne peřinku, tu deku. A tady, protože svítilo světlo, tady je pouliční vlastně světlo, tak jsem si tady natáhla vlastně deku a když se takhle podíváme, tak tamhle vidíme pálavu. Tak, tamhle vidíme pálavu a vodu, vodní plochu. Já jsem právě chtěla být ubytovaná přímo, jako aby jsem se mohla dívat na vodu. Takže já, když vlastně si sednu ven, protože já tady mám křesílko, aj, tak já vlastně takhle krásně vidím na vodu a je to báječný, no. Jak nevím, kdo to tady znáte, je to teda Merkur. A je to Merkur u Pasohlávek, je to krásný kemp. Přes to teda je tady divočina, tady je mraky lidí a trošku takový cirkus pro mě, proto já teďka je 2. září je vlastně dneska, takže 1. jsme najeli, protože jsem věděla, že bude klídek. A už se mě nese čajíček. Někomu to tady polož. Děkuji. Tak já si někam musím dát stolek. Mám ho zase dát senka vpředu? Jo, můžeš. Si mi budou všichni čumět do huby? Asi jo. Tak ho nech vzadu. No a tady je můj domeček. A tam je domeček kolegy, prej otočit nemám, tak otočit nebudu, ale otočím aspoň kolegy jak hulí. Tak. Oh. Ach jo. No a tady to takhle vlastně vypadá, to jsou teďka taky koje, ve kterých jsme ubytovaní. A tady je vlastně celý zázemí, tady jsou umyvadla, je tam i nabíječka, teda nabíječka. Je tam i zásuvka na nabití. No, tady jsou vlastně záchody a tady jsou sprchy. Jestli tam někdo není, tak vás tam vezmu. Nikdo tady není. Takhle vlastně vypadají sprchy. Krásný, čistý. Takže zázemí je úplně super, těch zázemí je tady několik. Dobrý den, Jídlo. jídlo, ježiši, co máme dobrého. No, trvalo jim to. Já jsem si říkala, že jsi dlouho pryč, děkuju. Ale u Pavouka je otevřeno, restaurace hned tady a pivo Jo. tučilo hned tady. Jo, za rožkem. Vyléva. Něco dobrého, toustíky. No, toustíky. Slunko Toustíky, vysí rovně. paráda. Tak jo, na zdraví. Ty jo, to byla žízeň, to abys tam šel znova hnedka pro další, ne? Dobrý, Vilém. Jo? Tak fajn. Thank you.
tak se mi, jak se ti líbí, dobře se mnou. Špica! No, neseru tě? Ne. No to mě jo někdy. Ne. No takže tak. To je můj nejlepší kamoš. Jasný. No jo, no. Ten, ta nejlepší kamarádka. Jo, to je ta nejlepší kamarádka, no. Fakt? Takže to ne, aha. Protože oni tady byli předtím asi na tu akci, tak to otevřeli. Pojď na to. Čau. V každé restauraci dopadne úplně stejně. Máme oba dva záchvat a výbuch smíchu, protože to jsou prostě drobnosti pro kotinky, ale po každé takhle dopadneme, tak se vám to semka schválně dala, ať si to taky užijete. Teda taková dobrota, že jsi se nedbaštil? Bělo. Co je na tom hrozný, jo? Teď je to jídlo. Jako myslíš ten česnek? No. Ty nerad česnek? Ale rád. Hodíš to. Jak? Mám přírodu. Mám přírodu, ano. A ty jsi taky takový zvířátko v přírodě, víš co? Ne. Ne. Dobře, tak ne. No, takže tady to tak, tak krásně vypadá. Tam je vlastně to náměstíčko, za který jsme přišli. Tam jsou všechny možné restaurace, laguna a jdeme do Plíšku. Nebo spíš k autu, no a uvidíme se, co budeme dělat. Asi ležet. No a máme tady poslední ráno a hurá domů. Tak já moc děkuju za sledování, moc děkuju za lajky, za komenty. Mějte se krásně, přeju vám nádherný dny a zase třeba někdy příště. Ahojky, čauky.